No, tak kterou? Ahoj, zdravím vás všechny. Opět jsme na našem natáčecím místě a jelikož jsem včera se pustil do natáčení sekerek od značky Ultaforce, říkal jsem si, že bych vám je zase mohl dát všechny vedle sebe, tak jak to dělám s ostatními věcmi. Například jsem dělal boty, dělal jsem noži od CRKT. Na základě toho mám pro vás jednu pěknou sbírku, kterou bych vám chtěl představit. To, co před sebou vidíte, je 6 modelů sekerek Ultaforce, o kterých si něco povíme. Jsou seřazené od nejmenší po největší, řekneme se jejich názvy. Nejmenší sekerka Agilsien, následuje o něco větší sekerka Hultan, dále střední sekera Ekelund, další střední sekera Aby, pátou máme už klasickou velkou sekeru Quafort a poslední je největší kousek, je to štípací sekera Hult. Takže, co mají sekerky stejného? Všechny sekery jsou vyrobené poctivými, tradičními švédskými technologiemi, tradičními postupy. Pokud se podíváte na hlavici, všimnete si, že ta hlavice je ručně dělaná. Je na ní vidět taková patina, která vznikne jenom díky tomu, že je právě ručně obráběná, ručně kovaná. Kvůli tomu, že oni vlastně mají základní polotovar a z toho polotovaru pomocí ručního tváření, pomocí strojního tváření, ať už máte klasický power hammer nebo obyčejný kladivo, kterým zkrátka do toho mlátíte tak dlouho, dokud z toho nedostanete tyhle ty pěkné tvary. Díky tomu jsou ty hlavice opravdu velice zhutněný, jsou pevný, jsou tvrdý a dlouho vydrží. Další společná věc je samozřejmě topůrko a jeho materiál. Toto topůrko je vyrobený z amerického bílého ořechu. Skvělý materiál pro výrobu topůrek, především kvůli tomu, že to dřevo je zároveň tvrdý i pružný. U těch malých sekyrek to tolik nepoznáte, nicméně pokud máte v ruce například Quafort, který je opravdu velký a je dělaný na lesáckou práci, v okamžiku, kdybyste s ním chtěli bourat nějaký dříví, připravovat dříví na zátop, budete ho v kuse dlouho používat 2, 3, 4 hodiny při sekání, věřte mi, že poznáte ten rozdíl. Kdyby bylo topůrko z klasického materiálu, který nepruží, tak při tom úderu tou sekerou se ty vibrace přenáší skrz topůrko do vašich rukou a do kloubů. Americký bílý ořech ale pruží, to znamená, že část těch vibrací vzniklých právě při dopadu té sekery dokáže pohltit. Topůrka jsou všechny ergonomicky tvarovaná, až na poslední, které je rovné nebo přímé. V té konečné fázi jsou topůrka přetřená lněným olejem. Ten lněný olej se krásně dostane do textury toho dřeva, zakonzervuje ho a díky tomu toto topůrko vydrží mnohem déle. Nechci vás trápit zbytečnými rozměry, zbytečnou váhou, myslím si, že je velice dobře vidět, jak ty sekery jsou odstupňované od sebe. Každopádně každá ta sekerka má svůj vlastní detail produktu, proto se tam podívejte, tam zjistíte víc informací. Co jsem ale chtěl a co bylo hlavním důvodem, proč tohle video dělám, je říct si ty rozdíly v použití, abyste je dokázali vidět. Dva nejmenší modely, model Agilsien a model Hultan, slouží jako turistický sekery. To znamená, že jsou uspůsobený k tomu, abyste je mohli tahat sebou na výlety. Pokud se podíváte na to pouzdro, všimnete si, že v zadní části je průvlek na opasek. Díky tomu můžu sekeru nosit u pasu nebo někde připlou na batohu a můžu ji mít stále sebou. Zároveň ty váhy těch menších seker nejsou až tak dramatický, abyste museli se rozmýšlet, jestli si je sebou vezmete nebo ne. Jsou to skvělí pomocníci například v okolí tábořiště, když potřebujete připravit přístřešek anebo zpracovat nějaký dřevo na zád. To nás dostává k dvou středním typům seker, je to model Ekelund a model Aby. Tyhle ty dva modely, ačkoliv se můžou zdát, že jsou velice podobný, tak oba dva slouží jinému účelu. Zatímco Aby je lehká outdoorová sekera, Ekelund je spíše lovecká sekera. Jak taková lovecká sekera vypadá? Má trošičku jinak tvarovaný topůrko a má trošičku jinak tvarovanou tu hlavici. Nechci se zabírat detaily, nicméně díky tvaru té hlavice sekera skvěle poslouží lovcům k jejich práci. To znamená, když v lese ulovíte zvíře, budete ho chtít zpracovat, ať už na místě, anebo doma pěkně v klidu, ta sekera vám v tom dokáže pomoct. Prosekávání kostma, zároveň i stahování a zpracovávání masa je velice ostrá a pro tento účel je velice vhodná.
Na rozdíl od Ekelundu je Abbey spíše outdoorová sekera, má menší hlavici, má uší topůrko a to topůrko je maličko jinak vytvarovaný. Jinak moc hezká sekera, tady vidíme, že má zásek na prst, pokud byste s tím chtěli dělat nějakou jemnější řezbářskou práci, to všechno se s ní dá. Na rozdíl od ostatních seker, který mají klasický konvexní výbrus, tam to má skandinávský výbrus. Je to udělaný právě kvůli tomu, abyste s tím mohli dělat jemnější práci a aby ta sekerka více posloužila svému účelu. Skvělá sekera na přípravu dřeva, skvělá sekera na práci kolem tábořiště, ostatně víceméně jako všechny ty sekery, tady ty menší a ty střední. Stejně je paráda, že Hultafors ke všem sekerám dává tam to pěkný kožený pouzdro. To je prostě super. Předposlední kousek je druhá naše největší sekera, kterou máme v nabídce. Jedná se o sekeru Quafort a je to klasická lesácká sekera, tedy sekera pro hrubší práci, sekera pro zpracovávání dřeva. To samotné už je vidět na té větší hlavici, je to pořádný kus železa, zároveň delší topůrko nahoře, širší, abyste měli ten pořádný úchop, aby se vám s tím dobře dělalo. Sekera už je znatelně těžší než ostatní, právě kvůli tomu, aby posloužila tomu svému účelu. Poslední kousek je největší zástupce, který momentálně máme. Sundáme ochranu hlavice, podívejte se na ní. Už na tom tvaru té hlavice je vidět, že to je jasně štípací sekera. To znamená, ten úhel tady je mnohem větší. Tvar té hlavice přispívá tomu, aby to dřevo mělo co největší tendenci se rozskočit. Proto ten úhel tady je mnohem větší než u ostatních seker. Můžeme se to ukázat. Vidíme, po vaší levé straně je sekera Quafort. Nemá tak velký úhel na té čepeli. Na pravé straně je sekera Hult, u které vidíme, že tvar té hlavice je trošičku jiný. Zároveň topůrko je lépe uspůsobené tomu, abyste s tou sekerou mohli pracovat, abyste s tou sekerou mohli štípat dříví. To znamená, že je rovné, není ergonomicky vytvarované. Je to právě kvůli tomu, že když se rozmáchnete a seknete, tak aby ta ruka krásně sjela po tom topůrku dolů a abyste měli z toho ten dobrý pocit a dobrý úchop, což je hrozně důležitý. Takže na závěr takový lehký shrnutí. Pokud hledáte sekérku, kterou můžete nosit každý den u sebe na výlety a na túry, určitě doporučuji podívat se na Hultan a na Agilsien. Pakliže vaše potřeby směřují spíše k outdoorové sekerce, kterou budete mít na chalupě, nebo si ji můžete stále vzít sebou do batohu, nicméně je trošičku těžší a vy s tím počítáte, doporučuji podívat se na Ekelund a podívat se na Abbey. Pokud hledáte sekeru spíše čistě pracovního rázu, tedy sekeru, kterou budete mít zavřenou doma v kůlně nebo například na zahradě, doporučuji podívat se na model Quafort a na štípací sekeru Hult. Nezapomeňte na lovecký model Ekelund a na krásný kousek jménem Abbey. Na závěr dodám jednu informaci, která pro mě byla jako pro spotřebitele velice důležitá. Na všechny ty sekerky se vztahuje doživotní záruka. Už na tom je vidět, že společnost Hultafors je svými produkty opravdu jistá. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte kliknout dole na like, zároveň nás odebírejte, aby vám žádná podobná videa neutekla. Dolů do popisu videa dám odkazy na veškeré tyhle produkty, abyste se na ně mohli podívat u nás na stránky. Zároveň nám nezapomeňte zanechat koment, pokud vám něco chybilo nebo pokud vás něco zajímá. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a já se na vás těším při dalším videu. Ahoj!